pan Antoš, trenér Čížové. Vy si odvážíte 3 body za vítězství 5-3. Hodně gólů a jaký to byl zápas pro vás? Tak pro mě to byl divoký zápas, jo, protože tolik šancí, ale na obou stranách, ale většinou šance, které byly po chybách obránců, jo. Divoký zápas pro lidi, možná to bylo hezký, že jo, 8 branek vidět, ale z toho taktického hlediska nic moc, no. Byl jsem dneska trochu vytočený, protože nám v podstatě nešlo o nic, jo. Zachráněni jsme, že si veme čtvrtý nebo pátý celkem nic, ale prostě fotbalisti musí hrát fotbal a nekecat, no. Každopádně máte 3 body, 5 gólů venku, tak za to asi kluky pochválíte. No, řeknu, že jim děkuju, ale v úterý na tréninku je trochu vezmu hákem. Jo, to se nedá nic dělat, to prostě nebylo to podle mýho gusta, no. Hrajete radši na nulu vzadu? No, tak ne, já radši dávám góly, jo. Ono se vždycky říká, je hezký vyhrát 5-3. Ale ono stačí i 1-0, jo. A dneska jsme dělali, jsme si dali i vlastní gol, viděl jste, jak ho tam zatočil. To jsem koukal, jak on ještě vyskočil, zatočil ho tam, no to. No, no. Každopádně Čížová, 5. místo, spousta bodů, asi jste spokojení. A tak jo, na ty možnosti, které máme my tam, helejte, s těma hráčema, jo. Když vidíte, dneska jsme měli jednoho náhradníka a tomu ten měl 39 horičky, jo. Takže já jsem rád, že jsme to dohráli v 11. No. Martine, po dobrém výkonu v Benešově jsme toužili dneska doma získat 3 body a je to teda porážka a 3-5 a 8 branek v utkání. Jak se viděl zápas? Pro nezaujatýho diváka prostě nejlepší pozvánka na fotbal. Bláznivý zápas, který už jsem takhle dlouho nezažil, protože jsme jim nabídli minimálně po 4 našich hrubých chybách jsme jim nabídli sami góly a my naopak prostě z 10 tutovek jsme nebyli schopni dát vůbec nic. To je prostě největší rozdíl v dnešním zápase a zasloužili si vyhrát a proto vyhráli. Naše obrana dneska si vybrala slabší den, těch šancí tam bylo hodně od soupeře a těch gólů mohlo být víc. V čem byl problém? Říkali jsme si před zápasem, že musíme dorážet, dostupovat včas už na polící čáře a bohužel soupeř byl rychlejší, důraznější a my jsme ty souboje, které jsme měli podstoupit a vyhrát, jsme vlastně v 90% prohráli, což je alfa omega dnešního fotbalu. Jestliže budeme prostě prohrávat osobní souboje, tak nemůžeme nikdy vyhrát. Dopředu tam Bohuš Trendl dvakrát jasný šanci nedal a byly tam i další možnosti. Co tomu chybilo? Nedokážu říct, bohužel se už třetí zápas trápí, prostě zmlhnul nám prach. Bohužel měli jsme už porazit Benešov, kde jsme měli prostě 2 jasné šance a urvat ten zápas na 3 body. Stejný dneska, místo aby jsme po dobrém začátku, kdy jsme vedli 1-0, prostě dali, kdy měl Domino solovou šanci, neproměnil, místo aby jsme dali na 2-0, dostali jsme naopak na 1-1 a super se chytil a přijel si pro ty 3 body. To je největší rozdíl v dnešním zápase, prostě proměňování gólových šancí. Nedáváme. Soupeř nastoupil s jedním náhradníkem v zápise, přesto vypadalo to, že jsou asi v určité krizi, co se týká počtu hráčů, ale nakonec nezahrál špatný zápas. Mají dobrý tým, dobře postavený, jsou silově na tom dobře, jsou rychlostně na tom dobře, jsou sehraný a ne nadarmo jsou prostě 5. v té tabulce. Dávají spoustu gólů, bohužel my se s tím dneska jsme se s tím nedokázali vypořádat, zejména prostě naši obranní hráči, prohrávali jsme lacině, jsme prohrávali ty souboje a podle toho tak vypadalo. Jaký byl ideální závěr sezony, čekají nás 3 kola, z toho, 4 kola, z toho 2x doma, ideální závěr z našeho pohledu? Ideální, je to pořád stejný, tak jak jsme začali prostě tenhle půl rok, jdeme od zápasu k zápasu a snažíme se uhrát co nejvíc bodů a potěšit naše diváky. O tom to je dneska už.